Strana 34, cvičení 3, přečteme si zadání. Do tabulky doplňte počty kostek v daném směru. Tak, ze cvičení 1 a 2 vím, že tam v úloze A i B byla stejná stavba. Dívám se, prohlížím si, ano, tady také. Rozdíl je jenom v pohledu. Z vrchu, horní pohled, tady z boku, boční pohled. Tak, jak to uděláme? Ačko pomůžu, Bčko uděláte sami. Tak. Ačko velké, patří tomuto sloupci, no tady by měly být dvě. Tady by měly být dvě a tady jsou dvě také, to je jasné. Vy, co jste si tu stavbu postavili, tak to máte lehčí. Můžete si to vzít do ruky a můžete to spočítat. A tak, tady je jedna a tady dvě. A budeme pokračovat. Tady, tady je o jedna a tady jsou takhle tři vedle sebe po jedné. Jedna, dva, tři. A tady, vlastně tady, tady a tady nic není. Tak, to je úloha A, úloha B. Vypněte video, zkuste to na papír sami a za chvíli si ho zase puste. Já vám řeknu výsledek. Vypnu to. Tak, kdo jste si to op Udělali sami, tak teď to zkontrolujeme. Díváme se z boku a díváme se tady na A, čili tady je jenom jedna, pod ní 1, 2, 3, 4, vedle jedna, pod ní, ta a ta, na, co, na které to stojí, tady, a pozor, kolik je tady těch. 1, 2, 3, 4, tady by jich mělo být 5, a tady jedna chybí, 1, 2, 3, 4. Tak, teďka, kontrola, jestli to máte vy já správně, máme to správně, no a který pohled ještě můžete udělat? Z vrchu, z boku, ještě nám chybí tady ze předu, dělejte si tabulku a můžete to vyplnit ještě z pohledu čelního.